Rada mi na chubí, dívej se člověče. Je 3. září, 3. 9. 2021 a zdá se, že 66% lidí už podlehlo totalitě. A nacházím se v Blatnici pod svatým Antonínkem a dostal jsem zprávu od šéfa. Zprávu od šéfa, že se tady děje zázrak. Že se tady našel člověk, který se rozhodl této totalitě postavit. Totalitě, která zašla až tak daleko, že se začalo poškozovat zdraví našich dětí. A ten zázrak nebude tady v kostele, ale bude tady o kousek dál. Tak uvidíte, co na to říká neznámý vojín. Ahoj. Zdravím, zdravím. Tak co na to neznámý vojín? Já jsem měl nějaké úvodní slovo. Mluvil jsem o tom, že... Co neznámý vojín, no. Že jsme se tady nějak objevili, že se tady děje zázrak. Bojujeme, tady... máme dost příznivců, jako jsem překvapený, že kolik lidí nám podepsalo petici za odvolání paní ředitelky. Dokonce lidi podepsali i další petici ohledně volného bloku. A kolik máme těch podpisů zhruba na odvolání paní ředitelky, která tuto totalitu podporuje? Tak já mám už tady odložené, ty jsou podepsané. No nebudu to počítat, ale prostě je toho dost. Je toho dost, prostě ještě jsem to nepočítal, že kolik máme. No. A byli tady i nějací učitelé teda? Nebo ještě asi přijdou? Pravděpodobně přijdou až zítra, protože dneska to byla taková narychlo akce, že ještě jsem chtěl v pátek prostě udělat, protože oficiálně to mělo být zahájené zítra v 8 hodin. Tak jsem překvapený, že dneska na to, že to nikdo nečekal, nebylo to avizované, tak přišlo tolik lidí. A samozřejmě jsou i takoví, kteří by rádi podepsali, ale jelikož to je malá dědina, vesnice, tak mají strach, co na to řeknou lidi, druzí a tak, ale prostě jako... Takže ten strach, který pořád je. Je. Takže tak, no. Lidi jsou spokojení, no. Dobrý den, se nás podpoříte naši petici za děcka, aby nemuseli mít roušky ve škole a nebude nám na hodinu. Stačí jeden. Děkujeme. Děkuji moc. Tady prosím vás, tady. Jméno, adresa, no a podpis. Prostě dost bylo ty šikany děcek a no víte sám, nemusím vám říkat, že co dělají ve školách a samozřejmě. Bydliště. Já jsem po 30 letech oblekl uniformu, abych se postavil za děcka, tady podepsat. A tady do sněmovny, aby jsme to mohli všechno dát. Tady, jo? No. To je pro sněmovnu tohle. To je pro obecní úřad tady paní starostku, aby mě vyslechli a začali konat a konečně buď odvolali tu ředitelku nebo zjednali na plavu, protože tam je šikana i mezi učiteli. Jako. Já vím. To je prostě tak nehorázný tam, že je hrůza. No. A to jsem se dozvěděl, bo já jsem se stal takovým hromozvodem, jo, že jak jsem začal vystupovat veřejně a tohle, tak paní učitele mi dali teď informace a dozvěděl jsem se tolik věcí, že to je jeden velký bordel. A to chci odkránit. Tak jo, děkuji vám mocka. Vemte manželce na... Děkuji moc. Dobrý den, pane učiteli. Dobrý den. Zdravím vás. Tak co, jak jste dopadl? Odešel jste? Odešel jsem, ano. Zjistil jsem to nakonec, protože... Zrezignoval jste. Tak jako hlavně jsem se necítil bezpečně v té škole, vzhledem k tomu, jako prostě, co se kolem toho děje, jo, prostě, tak... A i ty věci, jo, prostě to bylo moc důvod. Já se vám ani nedivím. A každopádně chci říct to, že
já neustoupím, jako já neodejdu. Ale i tím, že nás podpoříte, protože mám už dost podpisů možná i do té sněmovny, ale prostě lidi stále chodí a podepisují a takhle. Takže ten problém tam vystal, že je opravdu veliký. Určitě těch problémů je tady moc, takže je důvod, prostě, aby se něco tady změnilo. Byla tady paní starostka a ta mi řekla, že proč jste, jakože byste říkali, napsali, že s váma nejednáme a tak. Nikdo do dnešního dne se mnou nejedná, dneska prvně jsem viděl paní starostku a jsem řekl, já jsem vám tam nosil dopisy, máte tam čísla jednací, nikdo jste mi neodpověděl. Dneska chcete komunikovat, když už je pozdě, už se vlak rozjel. Takže tak. Lupky jsem, víte co, odstránil, ale na těch prvních, a ty už jsou podepsané, a už jsem musel doložit další, takže kdyby vás iritovalo běh ke tvrdé, tak se omlouvám. To je ta zapoustoupení starostky v obce. No, to je, já jsem to dal. To je za odstoupení. Ano. Starostky. Ježiš. Ne, paní starostko, já vás budu podporovat. Jste mě úplně zarazil. Ne, ředitelky základní školy. Ano. Nosková. No, jako jednoznačně tam jsou, že se tam musí něco řešit. A nejhorší je, že to musím dělat takhle veřejně prostě. A já za dnešek jenom za první dopoledne jsem komunikoval s lidmi. Tak prostě až na výjimky všichni jsou za, prostě, že je tam bordel, akorát s tím nikdo nic nedělá. Musel jsem vystoupit jako rodič a začat konat. Si myslím, že o to větší váhu to má. Doufám, že to pomůže, já hodně pojí dětskám. Že je to až takovou formou. Tak jako já mám děcko jenom jedno a já jsem říkal, mě nezastaví, není ta síla, která by mě zastavila, když vím, že škodí mýmu dítěti. Ano, ale víte, že já říkám, jako je plno jiných důvodů, jo, prostě. Je, ty důvody tam jsou a podstatně pádnějších, jo, a prostě. ty jsem se dozvěděl právě na základě toho, že jsem začal protestovat kvůli těm rouškám, že celý ten tým, chudáci učitele musí sdílet tuhletu šikanu a tohleto buzerování a prostě, no hrozný, to musí vyšetřit tíhleti z... ten jak se mu říká, obecní úřad, zřizovatel, a ti musí otevřít, udělat komisi, která to vyšetří, vyslechne učitele o samotě, ne v hromadě, kdy mají strach vystoupit, a ta pravda musí vylézt najevo. Takové ty pracovně právní záležitosti vlastně řeší inspektorát práce. Já už jsem tam i na inspektorát práce, i na ministerstvo školství na inspekci poslal Českou školní inspekci poslal stížnosti s argumentama, tak uvidíme, že víte, všechno trvá, celý ten proces, a kdo vrátí satisfakci těm, co už rezignovali, jak vy jste museli rezignovat, ti, co byli odvoláni, co byli propuštěni, dehonestováni, to svinstvo musí prostě skončit. A já vám jakože za sebe a za svého kluka vám říkám, že opravdu uspějeme, protože to se nedá. A děkuji vám. Díky moc. Takže tak. Ne, že bych já byl někdo, já nevím co, ale já jsem jenom hodně. Ona je tak zvyklá, jo. A budu se mnou jednat, anebo prostě bude muset odstoupit z té funkce, protože jednat s lidma a se svýma podřízenýma, jak zkusem hadru, to nemůže. To prostě, to se nedá. A já jí to zarazím, jakože já jí nechci vyhrožovat. Hlavně já jsem... je špatně, když jeden člověk rozhoduje o osudu mnoha dalších. No a psychicky zdeptá kupu lidí. No. To prostě jako manažer může být, ale nemůže, musí brát ohled na to, že jsme jenom lidi. A ti učitelé vyučují děti a tohle to vplývá na ty děti hlavně. Však to se přináší potom na děcka. Ten učitel nemůže normálně svobodně vykonávat svoji práci, protože je deptaný svým nadřízeným. No kde jsme to došli? Tohle to nebylo ani za těch Komančů, nebo já jsem teď v nové práci, mě slibovali, že tam to bude perfektní, teda. Takže že jsou tam dobré vztahy a ředitel tam na mě působil opravdu velice. První dojem byl dobrý. A můžu se zeptat, kde je taková dobrá škola, údajně? Já nevím, to se pozná, ne, na každé škole něco je, jo, prostě jako všude, že, prostě. No. A dneska je to v tom školství daleko složitější, já jsem dost dlouho nebyl ve škole, jo, prostě, takže se pohyboval v jiných oborech, jo, a hlavně teda v obchodě a
vidím, to vždycky je to všeho, když po nějaké době se vrátím do toho školství, co se změní. Jste si asi říkal, že si odpočinete, že asi takovým režimem školským trochu od toho obchodu, nebo? Já jsem chtěl, že to mám tady, já bydlím vedle školy, jo. Takže to taky bylo takové dilema, jo, když si představíte, že teďka musím dojíždět, jo, prostě. A nejen to, jako prostě měl jsem tady dobré vztahy s lidma, no. S kolegama. No. Nejen s kolegama, jako i s rodičama. Ale já to vím, protože já jsem s těma učitelama prostě mluvil, takže já mám to i z té druhé stránky, jak já dokážu posoudit. Ale i rodiče řekli, vy jste s náma komunikoval. Nakonec napíše někdo na mě údajně, že mě tady nechcou, ale je to napsané tak, jako že to vypadá, že to nenapsali rodiče. Tak víte, když chcete psat být, tak každý si palí, co najde. No. Tak. A když nejhorší je, víte, co na tom? Že stačí jeden všivák, který vás pošpiní v celém fóru, což mě čeká teď po tom mojem dnešním vystoupení určitě, a velice těžce se vrací ten obraz poškozený zpět, protože nepůjdete obcházet každého jednoho, že to není pravda, i když se vám omluví ten dotyčný. A oni tohle to vědí, i ta ředitelka, to je její strategie, to je její prostě to, co ona dělá, zhanobit, psychicky vás deptat, abyste sám odešel, a když sám neodejdete, najít na vás chybu a běžte. Takhle jedná i ona se mnou. Ano. Prostě ona nemá žádné argumenty, striktně se řídí nějakýma kvázi nařízeníma, které jsou podzákonné přitom. A nechce přijat žádný argument, nechce ani kompromis, ani nic, jenom čistě direktivně. Tady ta osoba bude sloužit tomuhle režimu, příštímu, i fašistickému, i komunistickému, jakémkoliv. Protože jde jenom o křeslo a o peníze. To je můj názor a ten mi nezmění nikdo. Ale učitel a ředitel je v první řadě člověk a vychovává moje děcko. Takže musí být i psycholog a musí být hlavně člověk a ne diktátor, jak je paní ředitelka. A už nemluví, protože začnu se rozčilovat a to nechci. Omlouvám se. Měla by mít respekt, že ne, aby se jí báli. Ano, samozřejmě musí jednat s lidmi, komunikovat i s protivníkem. A nejenom prostě direktivně, a když už se bojí, tak se zavřít do ulity a nedat možnost vůbec kontaktu a komunikace a schovávat se před rodičem, jak kde jsme, to prostě, to nejde prostě, no. Já si myslím, že nasrala Brouka, mě. Protože já nejsem žádný politik, ani žádný, já jsem po 30 letech se oblekl do uniformy, jenom abych poukázal na neprávost, nejenom na dětech, ale i na podřízených, na učitelích a rodičích frustrovaných, a který jenom ze strachu se bojí vystoupit, protože mají obavy, že prostě v práci ztratí práci, je to malá dětina, že soused bude se křivě na ně dívat a že tam Mařenka je kolegyně její maminky a tohleto. Mně to je jedno, já nejsem zatížený hříchama svých předků a já jsem řekl, že u mě je první rodina, manželka, můj syn, a kdo dělá škodí a i jiným dětem, tak je pro mě prostě zlý člověk a paní ředitelka je zlý člověk a může mě zažalovat za to.